Právě Ďáblický hřbitov a ten prostor, o kterém dnes budeme hovořit, je takovým symbolickým propojením toho, jak ty dva totalitní režimy vlastně používaly velice podobné postupy i pokud jde o nakládání s ostatky svých politických oponentů. Jsem rád, že můžu přivítat Jiřího Línka ze Sdružení bývalých politických vězňů, což je instituce, organizace, která v posledních desetiletích velmi se zasadila o současnou podobu Ďáblického hřbitova. Ten dnešní seminář budeme koncipovat tak, že bychom byli rádi, abychom si řekli, k čemu jsme v současné době v poznání toho, co se v prostoru Ďáblického hřbitova nachází, kam a jak daleko jsme dospěli. Co nám ještě zbývá, pokud jde o ty další kroky v té historické analýze. A současně bereme v úvahu, že i magistrát a hlavní město Praha je odhodláno řešit otázku dalšího nakládání s tímto místem paměti. Místem, které má velkou symboliku a značný význam pro pochopení československé a české, respektive slovenské historie. Takže ještě jednou vás zde vítám, jsem rád, že jste přišli. Těší mě, že to je akce, kdy se propojilo více institucí i více badatelů a můžeme zde nyní vést dialog o tom, co nás všechny zajímá a těší mě, že se to děje právě zde v tomto krásném prostředí. Takže ještě jednou vás vítám a děkuji za vaši účast. Úvodní slovo bych ještě rád požádal pana docenta Ladislava Kudrnu, současného ředitele Ústavu pro studium totalitních režimů, který zastupuje zde druhou hlavní organizaci, která pořádá tento seminář. Tak děkuju Petrovi za slovo. Vážení přeživší pozůstalí komunistického teroru, vážené dámy a pánové, vzácní hosté, kolegové a kolegyně, jsem moc rád, že jako nový ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů se můžeme podílet na tak významné akci právě s Muzeem paměti 20. století. A věřím, že je to taková první vlaštovka naší dlouhodobé a plodné spolupráce. Téma dnešního semináře ukazuje to, což jsem vždycky zdůrazňoval ve svých pracích i nikdy jsem se tím netajil, že jakási pomyslná tlustá čára za minulostí je nesmysl a je to zločin na obětech komunistického teroru, komunistické diktatury. Budou tady mluvit o tom fundovaní odborníci, o tom, jakým způsobem bývalý režim zacházel s těly politických vězňů a pro mě jako pro rodiče je obzvlášť tragické, pokud víme, že vedle takřka 200 obětí politických vězňů, kteří byli pohřbeni na Ďáblickém hřbitově, se tam nachází i hroby nejméně 43 dětí, které tam byly pohřbeny poté, co ženy uvězněné komunistickým režimem je porodily v nedůstojných podmínkách a díky nedůstojnému zacházení tyto děti většinou ten porod nepřežily. Ještě jednou děkuji za pozvání a těším se s vámi na shledanou. Doufám na dalších akcích, které už bude pořádat pod svou hlavičkou Ústav pro studium totalitních režimů. Hezký den. Děkuji za úvodní slova. Nyní bychom si pustili dokumentární film Martina Vadase Těla nevydávat. My se k němu dostaneme společně s autorem po jeho promítnutí. Já bych chtěl jenom připomenout, že takovými hlavními spoluautory toho filmu ještě
byli Marek Janáč a Zora Dvořáková. Právě ten film jsem si řekl, že si pustíme také proto, aby jsme si připomněli památku paní doktorky Dvořákové, která nedávno zesnula, bohužel to bylo v době covidu a patrně to byl také jeden z důvodů, proč nebyl vlastně důstojný pohřeb, řekněme, otevřený veřejnosti. Takže její kniha Popravení, kam jste se podělili, si myslím, je velmi zajímavou sondou nejenom do toho tématu tajného pohřebiště, zejména v Ďáblicích, respektive v Motole, ale je to také, bych řekl, vyprávění o tom, jak vypadal její badatelský život a rád bych tedy její jméno připomněl i tímhle způsobem. Omlouvám se za podmínky, které při tom promítání máme, zejména panu režiséru Vadasovi, snad to vydrží a neuteče. Tak, pustíme si film. Reflexy k tomuto filmu, tak možná bych poprosil, jestli by bylo možné přiblížit, jak ten film vznikal, vlastně z jakých důvodů a kdo na něm pracoval. Dobrý den přeju. Já jsem vlastně k tomu přišel na základě spolupráce s Markem Janáčem a se Zorou Dvořákovou, kdy jsem dělal rekonstrukci procesu s Miladou Horákovou, takovou tu dokumentární sérii 10x52 minut Proces H. Tam jsme vlastně spolupracovali na konkrétním procesu, ale vlastně ty některé osoby se tady vlastně prolínají a oni potom vlastně 2 roky přišli s tím, že, jak to říkala paní doktorka Šimánková, že několik lidí, trošku bohužel možná nezávisle na sobě, ale pak se myslím nějak spojili do spolupráce, pátralo vlastně po těch číslech a chtěli identifikovat jména k těm číslům těch jednotlivých uren, které byly někde uloženy. A vedle toho vlastně z takového důvěrného vztahu mezi paní doktorkou Dvořákovou a Janou Kánskou, tak se vlastně vyrojilo řada dalších otázek a hypotéz, které jste tady vlastně zaznamenali. To znamená, že byla jedna taková vícezdrojová hypotéza, která ukazovala, že mohlo být to tělo v nějakými evangelickými kruhy uneseno z té pitevny a že mohlo být i pohřbeno teda v těch jižních Čechách. A to jsme teda s vynaložením velkého úsilí a pomoci pana doktora Veleminského, pana doktora Vaňka nějakým způsobem vyloučili, i když prostě jsme to tělo nenašli v těch 2 hrobech, které jsme otevřeli, ale vlastně tu hypotézu a ty ústní zdroje, které k tomu vedly, tak to jsme jakoby zcela vyloučit taky nemohli. K tomu, co jsme viděli, tak bych chtěl doplnit věc, že paní doktorka, jak už říkal pan doktor Blažek, napsala tu knihu, myslím, že velký podíl na to má ten společný výzkum, který dělali s tím Markem Janáčem a součástí vlastně toho jejich bádání byla i částečná exhumace toho společného pohřebiště ve Strašnicích, kde paní doktorka zorganizovala, teďka jsem zapomněl, jak se jmenoval ten pan doktor, myslím, že to bylo z Národního muzea, který vlastně jako odborně vedl a dokumentoval. Prosím, ne, to právě byl někdo jiný. To je ve Strašnicích, tohle to probíhalo. Jo. A to probíhalo už po tom, kdy jsme to nemohli jakoby začlenit do toho filmu, ale vycházelo to z toho svědectví pana krále, který tou holí opravdu ukázal na místo, které bylo asi 20 cm od té desky na zemi, takhle jako dopředu. A nakonec prostě došlo, já to mám taky nafotografovaný, ale hlavně to jako dokumentoval metodicky ten odborník, který u toho byl, tak došlo prostě k odkrytí několika vrstev těch uren
a ty pocházely z různých období, ale většinou vlastně z období nacistické okupace. A Milada Horáková v té době prostě tam objevena nebyla, ačkoliv z té doby by ta urna ještě byla nějakým způsobem identifikovatelná, čitelná, ty štítky prostě by se asi bejvaly, dochovaly a tak dále, tak ani tam jsme teda tu urnu s popelem Milady Horákové nenašli, přestože tenhle ten zahradník a taky obřadník a měl různý funkce v krematoriu a měl důvěru pana ředitele, tak prostě ta vzpomínka zase nevedla nikam, jo? Jak je ta paměť prostě lidská ošidná a často nás vede prostě cestama, které nevedou k tomu předpokládanému cíli, takže bylo vyndáno, já teďka nevím přesně, jestli takových 80, možná 100 uren, který tam potom zase byly vlastně jakoby uloženy do těch pozic, ve kterých byly a ta úprava byla prostě učiněna tak, jak je tam dodnes, ale vlastně prošli jsme asi všechno, co jsme projít mohli, ale ta cesta je prostě opravdu jako dokonale zastřená a to konání těch státních úřadů s těmi pozůstatky těch obětí je prostě takový, že nevíme, vlastně nevíme. Jo. A s tím nevěděním musíme teda žít i my a i hlavně ti pozůstalí, kteří, jak jste viděli Janu Kánskou, tak prostě ono jí to pořád vlastně trápí. Jo. Trápilo jí to tenkrát hodně, když se právě vyrojily ty různý eventuality, možnosti, cesty, které by stály za probádání, ale osobně si myslím, že je velikánská škoda, že se k těmhle věcem přistoupilo tak strašně pozdě. Že s tím časem prostě je to vlastně horší a horší perspektiva toho, že se někdy něco v tomto směru objeví. Podobným způsobem jsme taky pátrali i v Plzni po ostacích Píky, ale ani tam teda jsme se vlastně ničeho podstatného nedopátrali a ta nejistota vlastně nějakým způsobem trvá. No, já jsem na tom byl jenom režisérem a vlastně přizvaným filmařem. Celou tu práci udělala paní doktorka Dvořáková a Marek Janáč a děkuju všem, kteří se na tom podíleli, protože ta vůle byla vlastně velice silná, ale kde prostě nejsou výsledky, tak je to taková jenom jakoby procházka pamětí, která nevede k jistotám. Takže děkuju, že jste to zhlédli a jestli máte nějaké dotazy, tak já se pokusím odpovědět. Já bych tomu ještě dodal, že je to film tedy z roku 2011, zopakuji, nemyslím si, že by se od té doby nic neodehrálo, naopak bych řekl, že ten film poměrně výrazně přispěl k tomu, že jen v Ďáblicích se odehrály dvě exhumace, jedna tedy úspěšná, jedna neúspěšná. Páter Toufar byl tedy alespoň podle prezentovaných výsledků nalezen. V případě Zdeny Mašínové byla udělaná sonda, o tom ještě budeme mluvit v tom posledním panelu. Bohužel nebyly k dispozici dokumenty, které se, dá se říct, vlastně objevily teprve po té, co se udělal takový velký archivní výzkum a ku podivu vlastně poměrně vlastně náhodou se objevily další dokumenty, které ukazují, že to ta ústně tradované svědectví patrně neodpovídá, ještě se k tomu dostaneme. Já ten film považuji za skvělý v tom, že zachytil taky ty konkrétní lidi. Jo. Je skvělé, že tam je Otto Stehlík,
který si myslím udělal strašně moc, co se týče, bych řekl, nejenom připomínání tady těch největších zločinů asi toho komunistického režimu, ale hodně se zabýval třeba také dějinami vystěhování selských rodů, usedlostí, to bylo takové jeho obrovské téma a myslím si, že díky němu potom řada lidí prostě bádala a věnovala se tady tomu tématu a velmi si myslím, je dobře, že tam byl taky Stanislav Stránský, máme tady jeho nástupce, teď zrovna na chvilku odešel Jirka Línek, takový jeho pravá ruka, ale ten Stanislav Stránský takovou svou proslou tvrdohlavostí, bych řekl, možná až takovou nesmluvavostí, bych řekl, která přinášela možná někdy problémy pro něj, ale zároveň dokázal vlastně díky tomu, bych řekl, prosadit spoustu věcí a díky němu vlastně celá řada dokumentů. To, co je podstatné, je, že od té doby se skutečně našla celá řada dokumentů, je to také díky archivu hlavního města Prahy, tam si myslím, že v souvislosti s pokusem o exhumaci z Dany Mašínové se našly jako zásadní dokumenty, které vlastně nebyly k dispozici a to byly zejména výpisy z matrik, o tom ještě budeme taky se určitě tady bavit, které podle mého názoru jako zásadním způsobem úplně mění jako pohled na na Ďáblice a umožňuje nám, bych řekl, daleko lépe se soustředit třeba na nějakou část na tom pohřebišti a přesně určit, kdo v té které šachtě leží, protože máme vlastně takové uzlové body díky té matrice a u zhruba nějakých 15-20 lidí víme přesně, v jakých šachtách jsou, takže můžeme díky tomu, že ty šachty postupovaly tak, jak běžel čas, tak se plnili a posouvali se, tak není problém si myslím poměrně přesně říct, jako z určitého období, já bych řekl, že to je tak z let 50, 51 až 54, kdo v těch šachtách je, minimálně z těch politických vězňů, u kterých víme, že v těch Ďáblicích by měly být tedy. Tak, bude tady mluvit určitě Aleš Kýr, taky, který bude mluvit o svém výzkumu a svých kolegů a kolegyň hlavně, takže to si myslím, že se taky hodně posunulo dál, takže ten film, já když jsem ho teďka sledoval po nějaké delší době, tak si myslím, že je takovým zajímavým začátkem tady toho semináře, že vlastně tam máme nějaký stav toho bádání v roce 2011 a po 11 letech tady máme možnost ten stav doplnit, jenom bych připomněl, že jeden z důvodů, proč tady ten seminář děláme, je to, že magistrát hlavního města Prahy vypsal architektonickou soutěž pro Ďáblice. Je to vlastně taková soutěž vyzývaná konkrétních ateliérů, zejména, nebo byly osloveny ty konkrétní ateliéry a v srpnu by měl být ten výběr dokončen, aspoň z těch dokumentů, co máme k dispozici, jako přizvaní odborníci, díky Jiřímu Línkovi se podařilo se tam dostat, takže je to vlastně taky nějaká příležitost shrnout, bych řekl, to bádání a dobře promyslet, jak vlastně koncipovat případně nějakou malou expozici, ať už virtuální nebo reálnou, na tom místě, případně na webových stránkách a je to taky nějaká možnost, bych řekl, těm architektům, kteří sice podali své návrhy, ale zároveň určitě budou mít možnost prostě minimálně v nějakých detailech ještě to propracovávat, tak aby měli dostatek informací. Proto natáčíme ten seminář a i když tady třeba někteří nejsou, tak budou mít možnost to zhlédnout a je to jeden z hlavních důvodů, proč vlastně ten seminář je pořádán. Já jsem se chtěl zeptat na pana Vadase, zda vlastně jako nějaké další okolnosti, které se týkají Ďáblic v souvislosti s tím filmem, on sám se nedozvěděl, nebo jestli se na něj někdo neobrátil s nějakou informací. Tak
Příležitostně občas se někdo obracel, ale já jsem vlastně neměl žádné uspokojivé odpovědi, ale chtěl bych ještě připomenout jednu věc, protože jsem už vlastně pamětníkem a jsou tady i mezi námi pamětníci, kteří si pamatují ten začátek těch 90. let, kdy jsme vlastně promarnili mnoho času a kdy vlastně z takového nějakého rozpoložení v Konfederaci politických vězňů došlo k tomu prosazení toho záměru, který dostal Standa Stránský, že tedy vlastně se to smetiště, které vlastně překrývalo ty šachty a tohleto dnešní pietní místo, takže se upraví víceméně tímto způsobem navezením mnoha Tater zeminy a touhletou pietní úpravou a tím se vlastně nad tím jakoby zavře voda. A Standa Stránský byl velkým ochráncem tohoto řešení, protože prostě možná, že v tom byl taky trošku sám a že vlastně nebyl dostatečný zájem ze strany státu, ze strany města, aby tato dřímající věc nějakým způsobem se vyřešila kulturně na úrovni doby. Ta úroveň doby nebyla tomu přející a já jsem si potom společně s doktorem Blažkem jsme apelovali, když teda se bude tohleto otevírat, tak aby se to otevřelo vlastně generálně a aby se tomu prostě dala zcela nová tvář na základě poznání těch skutečností, co opravdu pod tou zemí je. Což ani tenkrát, když jsme apelovali spolu se Zdeňkou Mašínovou, že když Toufar, tak i ty ostatní, tak vlastně asi k tomu ani nebyly teda dobrý poznatky, ale kdyby byla ta vůle v podstatě od začátku, kdyby byla ta společenská diskuze, ne až v roce 2000 něco, ale promarnili jsme strašně moc času v tomto, protože tam, jak říká doktor Blažek, určitě jsou vlastně artefakty, který by bylo důležité identifikovat a důstojně pohřbít, tak, aby ty věci se napravovaly k lepšímu. Jo, to architektonické řešení určitě je dobrá věc, ale bez té exhumace celkový jsem z toho trošku nešťastný, abych pravdu řekl. Takže dotazy byly průběžně s tím Standou Stránským, jsme o tom diskutovali, protože já jsem s Kristýnou Vlachovou a s dalšíma lidma se pohyboval dost nablízko s těma politickýma vězněma a tak jsme vlastně jako o tom vedli rozpravy, ale ty rozpravy vždycky skončily na tom, že vlastně oni udělali nějaký dílo, tu pietní úpravu, ale pokládali to za neměnný a nedotknutelný. Jo. I to natáčení tam, kde Standa Stránský je zachycený, tak vlastně bylo legrační, že kvůli tobě to udělám, ale jinak teda ne, tady se filmovat nebude. Prostě měli k tomu takovej specifický svýma životníma zkušenostma prostě jako zafixovaný vztah, který to kulturní řešení vlastně jako nedovolil. Takže jenom to k tomu můžu říct. Dostaneme se určitě k dějinám toho ďáblického hřbitova hned v tom následujícím prvním panelu, kde bude mluvit i Jiří Línek právě o tom, co se dělo od těch 90. let. Nějaké dotazy k tomu filmu, komentáře, máme možnost ještě pár minut. Lenka Šimánková, tamhle máme mikrofon kvůli natáčení, aby bylo slyšet. Děkuji. Já jsem v tom filmu mluvila o tom, že jsme to jeden z důvodů, proč jsem to začala dělat, tu práci třeba, byl ten, nejenom já o tom potom budu mluvit, že vzpomenuli jsme o tu Stohlíka, že jsem roky byla v dokumentačním středisku Konfederace politických vězňů, kde vlastně hned po 90. roce, to jsem se samozřejmě seznámila i se Standou Stránským a o tou Stehlíkem. A hlavně, jak jsem mluvila o těch dotazech,
Tak ty dotazy, chci jenom říct to, že vlastně celý ten náš projekt má pořád ještě nejenom ten teoretický význam popsat nějaké skutečnosti, ale stále ještě tady je ta důležitá stránka praktická toho vyznění. Proč to děláme? Protože ty dotazy o tom, kde jsou pohřbeny ostatky, neustávají. Předtím se ptali manželky, dneska se ptají děti, teď jsem zrovna mám na stole dotaz vnučky, ptají se dokonce i pravnuci, takže není pravda, že by ještě ten zájem jako ustal a my pořád, ač jak říkal Petr Blažek, ten výzkum se už posunul hodně, tak přece jenom pořád ještě nemůžeme všechny odpovědi dát a mimochodem, pokud jde třeba o ďáblické pohřebiště, tak oni ty dotazy nebyly jenom z českých rodin, ale oni byli třeba potom v těch 90. letech i po roce 2000, určitě kolegové z archivu hlavního města Prahy, z vězeňské služby, to znají, Standalínek, že se ptali i německé rodiny, protože tady na Pankráci, že hned že jo, po revoluci květnové prostě zemřelo spousta lidí a ty rodiny německé ty odpovědi chtěly taky. Takže jako chci tím jenom říci, že opravdu ten výzkum a vůbec tahle práce si myslím, že je hrozně důležitá. Ono se to týká samozřejmě i období protektorátu německé okupace. Teď jsme měli 80. výročí operace Antropoid a to téma, co se stalo tedy s ostatky československých vojáků z Resslovy ulice, je velmi živé, takže tam si myslím, že je vlastně taky na rozdíl bych řekl paradoxně od toho období té komunistické diktatury možná ještě méně jasné, že přece jenom jako ten výzkum, bych řekl, v posledních letech velmi intenzivní, který se týkal toho období po roce 1948, tak dává spoustu odpovědí a opravdu díky, bych řekl, skutečně zejména tomu pátrání v souvislosti s informacemi Zdeně Mašínové starší, díky tomu, že se objevil ten spis ze státního zastupitelství, což byl teda velký průlom, tak je skutečně možné řadu lidí konkrétně přiřadit ke konkrétním šachtám a vedle toho udělat tedy, bych řekl, nějakou souvislou řadu, tak jak prostě ty lidi přicházeli na řadu v uvozovkách, tak v případě toho období před rokem 45 je to velmi nejasné. Tam je spousta různých informací. Měl tady být Jarda Čvančara původně, ale má bohužel nějaké důležité povinnosti, ale dával k tomu velmi zajímavý rozhovor před časem do Paměť a dějin, kde vlastně shrnul nějaké svoje zkušenosti, zejména bych řekl ústně podávané, tradované, těžko říct, jestli úplně všechny jsou reálné, ale je to prostě taky nějaký souhrn informací. Jako jeden z mála se tomu věnoval velmi intenzivně, tak to doporučuji také pozornosti. Tak, dáme dotaz ještě poslední a jestli ještě nějaký je k tomu samotnému filmu. Tak pan doktor Stříbrný. Já jenom jako pamětník, když už pan Vadas to připomněl, a já bych chtěl jemu právě poděkovat nejenom za ten film, ale za to 30leté úsilí, které věnuje tomuto tématu a které přineslo tak významné plody v těch filmech o Mašínech, o procesu Horákové a třeba i ten Ďáblický, protože vlastně vstupuje do dalších generací. My si o tom můžeme bádat, povídat, ale mladí vlastně jsou vtaženi do toho tématu díky určité sondě, která vznikla na základě poznání své doby. Takže díky za vaši dlouholetou práci v tomto smyslu. Děkuji. Tak velmi děkuji. Dáme asi zhruba 5 nebo maximálně 10 minut pauzu a připravíme mezi tím první debatní panel, který bude moderovat kolega Honza Kalous Muza. Takže za 5, za 10 minut začínáme. Děkuji. Děkuji panu Vadasovi. Děkuji.